přepijeme pivo, tak nás zašije. Paní, prosím vás, máte prospekty? Prosím. Pane, prosím vás, máte prospekty? Pane, prosím vás, máte na to prospekty? Jednu zmrzlinu. Jednu zmrzku. Kolik Mě to stojí? Máte prospekty? Se laví, tím to končí vám, a to mě nebaví, hrajte ještě dál naposledy. La la la, la la la, la la la. Až jednou u konce písně, až ticho ovládne sám. Ze tváří vyčtu vám výsměch, až budu stát opodál. Řeknu se laví, tím končí vám, Ještě. Dobrý. nebaví. Hrajte ještě dál naposledy. La la la, la la la, la la la, la la la. Až jednou Tady je nějaká americká barevná televize. nebo i za dne. Pane, prosím vás, máte prospekty? Kluci, to víte, že máme. Něco letí. Košťáku, to je ale dupárna. A je fuč. Musíme to leknutí něčím zajíst. Počkej. Na Alici. Je zlé. Kam letíš? Hrajte ještě dál naposledy. La la la, la la la, la la la. A
A že jsme měli zase jednou v životě štěstí. Vidí, Honzo? Něco tak bezvadného jste ještě neviděli. Těch aut, závodních, sportovních. A ty výkony, 100 až 500 koní, nejméně. A sedli jste si aspoň do toho? Co sedli? My jsme v tom jezdili po celém veletrhu. Hej, výbornýma fárama, americkýma. Filmovali jsme pro televizi. Všude nám, chodili s náma všude, všecko nám ukazovali, dávali nám reklamy. Však ukáž. Ukáž. Podívejte, co jsme dotáhli. Podívejte. To je toho, když jsem tam byla loni s maminkou, tak jsem tam měla 10 zmrzlin a nevytáhuj se jako vy. Co pak veletrh je na Pro mě to přežírání? roztrh. To my s Honzou jsme radši litali helikoptérou. A kde prosím tě? Nad celým výstavištěm. A víš, co je tohle? Když roztočník bude hrát. Nejnovější šlágr automatu Sonor. Nejnovější šlágr z automatu Sonor. Nejnovější šlágr z automatu Sonor. Dámy a pánové, děvčata, chlapci, dnes naposled. Navštivte stánek, který se stal senzací veletrhu. Automat Sonor vám otevírá svět. Jedinečná příležitost. Za pouhou korunu a 3 hvízdnutí se stanete autory světoznámého šlágru. Přečíte Bacha, Offenbacha i Vlacha. Co tu chcete, kluci? Máte korunu? Nemáte, tak si jděte hvízdat někam jinam. I známý hudební skladatel Schlitter si tady včera 3krát hvíznul a jeho neméně slavný kolega tady dokonce prošustroval celé 3 koruny. Račte vstoupit do našeho automatu Sonor. Až se rozsvítí zelené světlo, 3krát pískněte. Ukaž ruku. Co? Tam bylo senzací. Tam byl takový automat, taková načervenalá, až narůžovělá místnost a kolem dokola samý zrcadla. A ten automat dělá ze starých šatů úplně nový, přesně na míru. To se vezme takový hadr od pytel, zmuchlá se to co nejvíc můžeš, přidá se tam koruna a šubo do mašiny. Jsem připraven.
A už se může ženit. No jo, až na ty boty. Kecáš, prosím tě. Adi! A kde máš tedy ty nové šaty? A proč Co pak nechodíme do školy v nových šatech? Ty jsi myslíš, že je praštěný nebo nemocný? Sednout. Chybí někdo? Prosím ne. Kašpar a Balabán jsou tady? Prosím ano. A neudělali jste tam zase nějakou ostudu? Prosím, Ne. A co se vám tam nejvíc líbilo? Nám se tam nejvíc líbilo takový... Takové různé stroje a mašiny na budování. Socialismu. Prosím, Vašek mi sněd řetkvičku, co jsme měli mít na kreslení. Sednout! Darebáci! Žákovskou! Dáš to doma podepsat. A začneme kreslit. Vezměte si kreslící čtvrtky a udělejte si rámeček. Do levého rohu datum, do pravého podpis a dáme se do práce. Si z toho nedělej. Ten by jinak mluvil, kdyby znal naše tajemství. Postupujte ukázněně, na každého se dostane. Největší vynález lidstva, společné dílo vědců celého světa. Automat, který plní přání. Přát si může kdokoliv cokoliv. Každé přání bude splněno. La plus grande invention de l'humanité, l'œuvre commune des savants du monde entier. Un automate qui accomplit les désirs. Крупнейшее в мире изобретение, совместный труд ученых всего мира. Автомат, выполняющий все пожелания. The greatest invention in human history, achieved by pooling the genius of the world's scientists. The automatic wish fulfiller. Die größte Erfindung der Menschheit. Eine gemeinsame Arbeit der Wissenschaftler aus aller Welt. Ein Automat, der alle Wünsche erfüllt. Přát si může kdokoliv cokoliv. Každé přání bude splněno. Ale nepřejte si nesmysly, protože všechno má své meze. To se týká nás, aby jsme neřekli nějakou blbost. El mayor invento de la humanidad. Una obra común de los científicos de todo el mundo. Un aparato automático que satisface los deseos. Usted puede desear cualquier cosa. Já bych chtěla velikánskou zmrzlinu. Já bych chtěla koně. Mluvte hlasitěji. Já bych chtěla koně. Takového. Živého. Je tvůj. Počkej ho. A já jsem tady stála. Ale já jsem tady stála. Mě všichni Tak chtěli, jen že jsem klid, tady paní, stála. nerozčilujte se, jenom klid. Dovolte. Postavte se, To je prosím. strašné. To je Dřív strašné, přijde ten vy tak zítra, ještě paní, dávno tak ukázali na mě. Já bych to My bychom si přáli, aby jsme... Říká se my bychom, abychom. My bychom chtěli být první lidi, být první lidé, co poletí raketou na měsíc.
blbneš. Co pak to je na hraní? Jaké je vaše přání? Ty už poletíme. Brzy. Připravte se, připoutejte se, poletíme naprosto bezpečně, nemějte strach, je to zbytečné, plovací vesty jsou pod sedadlem, rozbalit jen při pádu do moře nebo rybníka. Asi nás zná. Upevněte si kukly. Za 100 vteřin startujeme. Pozor. Běží poslední minuta. Poslední přerušení. Letíme na Měsíc, nikoliv zpět. Takové bylo vaše přání. To jste si měli rozmyslet dřív, ale že jste to vy, jsem ochotna udělat výjimku. Poletíme i zpět, když mi přesně za 3 dny, -3 hodiny, +3 minuty, -3 vteřiny, přinesete něco, co je tak krásné, jako modré z nebe. 10:32, pamatuj si to. Za mnou. Ale že je to dobrý nápad, že se nalí kupku sena. Ale je to výška, co? Až to ukážem ve škole, tak zblednou závistí. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Počkat, kluci. Simonu. Ano. Kdybych měl náhodou zavřeno, jo? Tak slyším na tenhle ten signál. Jinak se sem nedostane živá noha. Ano. Shledanou. Jak je to možné, že to zná?
Dneska je možný všechno. Třeba ten děda je taky nějaký automat. I když kouří a vypadá jako živej. Ať rovně, ať to moc nepošlape. Kluci, a nemyslete si, že mě oblafnete. Mám ráda přesnost a v matice se vyznám. Chcete se přesvědčit? Tak dávejte pozor, mysli si číslo. 5! To nesmíš nahlas, troubo. Nemluv sprostě. Znova, mysli si číslo. Mám, dobrá! Ještě jednou tolik. Přidej k tomu 6. Rozděl na polovinu to, co jsi smyslel odečti, a zbudou ti 3. Nachlup, člověče! Jak je to možný? Taková kybernetická mašina je chytřejší než všichni šprťáci a učitelé dohromady. A nevytahuje se. Tak ahoj. A nezapomeňte... Takový krásný den. Víš, kde už mohli být? No? S takovou báječnou mašinou? Ale to jsou do všeho. Aha. A teď, aby jsme zase 3 dny čekali. Věříš, že to modrý z nebe je doopravdy krásný? Ale když se na to díváš přes skleněnku, to je teprv něco. Ukáž. Santa. Já v ní vidím všechny mraky. A hory. A moře. A vůbec všechno. A kdyby tak začala hrát? Co myslíš? Neměli bychom jí dát raketě? No jo, ale co pak řekneme klukům, když ji máme jako z automatu? Jak to říkala ta raketa? 3 dny minus 3 hodiny plus 3 minuty. Počkej, já to spočítám. Minus 3 hodiny. Neblbni, snad se s tím nebudeš párat. Teď je to až na čtvrtek. To je lebeda. Co když žádný modrý z nebe nenajdem? Neboj se, něco se vždycky najde. Tolika prospektech, člověče. Auťák nepotřebuje. A pivo nepije. Co tohle? Tohle je nějaký leštíč. Mohla by se pořád leštit. Ale dí, to je moc laciný. Už to mám. Amourete triumf internationál. Tu berem a vylepíme si ji do kabiny, ať jsme jako doopravdický řidiči.
Tak co tomu říkáš? Máme velké tajemství. Zatím ho tajíme. Ve čtvrtek už budeme nejslavnější dobyvatelé vesmíru. Je to fajn, že to bude ještě před vysvědčením. Aspoň doma nebudou hloupé řeči. Co pískáš? Někdo to uslyší a máme po raketě. Něco mám, Modrý? ale je to takový nažloutlý. Ukáž. Ahoj, je někdo doma? Jen děda. Naši přijdou až večer. A Hanka je na rande. Ona už má kluka? Myslím, že jo. Je teď na mě nějaká hodnější. Tak kde to máš? Jú, ty jsou pěkný. Kde jsi je vzal? Od strejdy. Ten jich má plnou farmu. On se tím živí. On je jí? Ne, blázník. On je pěstuje a potom je prodává. Ten má peněz. Počkej, dáme je sem. Až si trochu zvyknou, uvidíš, jak budou vyvádět. Ty kouříš? To je jen, když dělám nějaký vynález. Půjč mě, brčko. Mám poslední. Tak aspoň půlku. Co dáš? Nech si ji až do odletu. Šuleník. Deník raketové posádky. Máme velké tajemství. Zatím ho tajíme. Jen aby to Vašek nevykecal. Co aby Vašek nevykecal? Co pak já jsem někdy něco někomu vykecal? A loni, to si nepamatuješ? Co loni? Jak jsme chtěli ze školy kopat tajný tunel. No jo, to jsem byl ještě malej. Ale přepíšeš to, jo? Tohle musí ven. Mám poklad. Pojď. Utiše.
nesmí nic vidět. Soufral by, že tu děláme svinček. To je moje tajná chodba. Nečuma, pojď mi pomoct. Počkej, já pro něco skočím. Dej. Zámek jak u starého hradu. Z toho se pilo. Tady, když byl dědeček na vojně. A co je tohle? To je Betlém. A tady ještě jeden. A tohle, to ještě když neměli elektriku. Ozi! Potiše! Těla to uslyší a začne troubit poplach. Jestli budeš zlobit uličníku, zavřu tě na truhlíku. Tomhle se asi babička vdávala. Tady je tolik krásných věcí, že se ani z raketovod země neodlepíme. Vole, co děláš? Co jsi dělal? Co jsem dělal? Ještě se ptej, už na mě nedávaj pozor. Nekřič a opři se zády. Hej, Rud, já se toho musím. To nesmíš, strhnu do klíčový dírky. Chytráku, tak si to tam sám. Co pak to jde? Tak něco dělej. Kam letíš? Pro nějakou sekiru. Ne, teď mě zabíjej. Pomoc, on mě chce zabít. Když se udná, já to risknu. Pomoc, nebouchej. Pomoc, ne. Co za vyvádíte vy, darebáci? To nic, dědečku, my jen závodíme. Máš kapesník. Au, neutahuj to tak. Bolí to jako čert. Ale stálo to za to. Kam se na to hrabe televize? A má to úplně zvláštní moc. Věříš, že tím je úplně přestala bolet noha? Křečky jsme tam zapomněli. Dnes jsme zažili perný den. Našli jsme poklad. Vašek utrpěl zranění, ale dosud je živ. Už máme tolik krásných věcí pro raketu, že bude mrkat. Zítra se
rozloučíme s bezedníčkem. Asi zanedbáme školu, ale děláme to pro lidstvo. Jsem měl zase včera štěstí. Kdyby mě vzal tou sekyrou po hlavě, tak jsem nedýchal. A nebudu v oka. Sám bych neletěl. Einsatz. Tak jsem to plus a minus, co nám dala raketa, spočítal a vyšlo mě to. Vyšlo mě to přesně. Startujeme přesně v 8 hodin, 29 minut, 27 vteřin. Půjdem tam radši dřív, jo? Kdybys to měl náhodou špatně. Tékus. Nejmíň metrovej! Nekřič, jsi malej. Podrž to. Čum. Od kryotky. A teď se podívej. Já si beru sebou žákovku. Co pak budeme na měsíci chodit do školy? Co pak jsem malej? Teď nám bude v raketě dlouhá chvíle, budeme si číst frky. Podívej, co mi tam napsal. Nechaj hladinu a vylez. Možná, že jsme tu dnes naposled. A bezedníček nás už nikdy neuvidí. Možná. Já vím, že to je bezpečný, když tam dali ty plovací vesty. Ale co pak musíme spadnout zrovna do vody? To je jasný. Tát se může všechno. Každá velká věc něco stojí. Třeba to zaplatíme i životem. Taj fuk.
Aspoň bude slavný. Vážení hosté, soudružky a soudruzi, svazáci a pionýři, drazí spoluobčané. Dnešní den je mezníkem v dějinách lidstva. Naši spoluobčané Jan Kašpar a Václav Balabán. A Václav Balabán, vzorní žáci naší školy. Vzorní žáci naší školy jsou prvními lidmi, kteří stanuli na půdě měsíce. My jsme hrdí na to, a to bych zvlášť rád podtrhl, že to byl právě malý český člověk, který dobil tak velkého vítězství a zahájil novou epochu lidstva. My si vážíme jejich zásluh a naše dosud neznámá, ale nyní slavná obec ponese navždy jejich jména. Na vás hrdí soudruzi. Národní výbor ocenil vaše zásluhy a máte u nás vždy otevřené dveře. Malá pozornost za vaši statečnost. I my chceme napravit chyby minulosti a vítáme vás do svých řád. Děkuji ti, Václave. Děkuji ti, Jane. Byli jste vždycky ozdobou naší školy. Vynálečka
Zpěvali samý jedničky. Vy uličníci, vy lumpové, já vám ukážu tady pytlači, vy darebáci, vy rošťáci. Hoď to sem. Je tu, já utíkej. Mají moje kalhoty? Tam. Že jsme měli dát jenom štěstí. Jak to? Že ho nenapadlo po nás nestřelit. Zase to začalo bolet. Mít takový hnáty, tak na to šlápnem a jsme doma. Teď moc nemudruj a radši mi to zpráv. bezpečí. A hlady tu neumřem. Jsem hlídač. Ale to nemá motičku. Máš pravdu.
Honza a Vašek z Malé Vsi? Ano. Jste zatčeni. Kluci, pořádně. Jede Kašpare, Václave Balabáne. Je pravda, že jste měli letět na Měsíc? Jsme byli na takovém veletrhu a tam byl takový automat a tam do toho automatu se něco řeklo a... Ptám se vás jasně, odpovídejte taky jasně. Ano, nebo ne? Prosím, ano. Jak jste si to mohli dovolit? Prosím, ne. Cože? Ano. Jsem tu pro legraci, nebo co? Prosím, ne. Jak to se mnou mluvíte, uličníci? Nevidíte, že jsem v uniformě? Neodmluvej a přiznej se. Jste sám říkal, že aby jsme říkali jen ano nebo ne. Co pak je to vůbec možné? My se na to tajně připravujeme. Dáváme na to haldy peněz. A nějací kluci z Malé Vsi by nás chtěli přetrumfnout. Nikdy! Čemu by pak byla naše věda? No. Jsme přece chlapi, ne? A domluvíme se. Nechceme to zadarmo. Tak, Václave, kde máte raketu? Nenapovídat, nebo půjde k tabuli. A co datum? To mám psát já? Datum. Datum? Co takhle zapískat jaký signál, Balabáne? Neznáme? Nač potřebujeme tohle. Však my vás naučíme mluvit. Skrotili jsme už horší exempláře. Ručí tady hodně dlouho. Tak co? A nebo tenhle. Ten už je 300 let. Když se nepřiznají, trest stupeň 10. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Návrh je jednomyslně přijat. Zhrn! Doklady o vině jsou zbytečné, protože jim zločinnost kouká sočí. Zpřísněný půst, tvrdé lůžko. Odvést! Pane, prosím vás, to nás doopravdy budete učit mluvit? Já mám špatný řád. Hlupáku, to myslí jinak. A jak se to dělá? To uvidíš. Na to máme pokrokovou vězeňskou vědu.
Važte si toho. Máte celu, ve které byli vězněni ti nejslavnější zločinci. Račte. Napřed pravou. Tak tady je to pro Vaška a tady bude Honza. To jsou krásný malby. To jste kreslili vy, pane? Tady je nějaká blbost. A samý hrubky. Ať si prši rambuje, miluju tě, Marie. Na to vás užije. Ale abyste si všimli nástěnky, to ne. To je jako u nás ve škole. Kdybyste něco potřebovali, tak tady je můj vynález. Doufám, že se vám tady bude líbit. Tady je to bezva. A senzační výlet. Pane, prosím vás, jaký je trest stupeň 10? Kdy, prosím vás? Zítra. To je škoda, my jsme se tak těšili na prázdniny. Nedalo by se to odložit, až zase bude škola, pak by nám to tak nevadilo. Už jsem řekl. A kdybyste se chtěli pokusit zdrhnout, tak to bych vám neradil. Mně totiž neunikne ani myš. Už si něco vymyslel? Vidíš, že píšu. Kdyby začal přemýšlel, jak zdrhnem. A ty už něco víš? Zase jsem někoho vezl. Slyšíš? Přistává. Kolik může být hodin? Tak podle světla 8 nebo 9. To zas přijde v televizi o komisaře Megreta. Jen aby jsme nepřišli o víc. Nebuď baba, tarané času. Jen aby. Na zvláštní přání velitele. Ukaž nohu. Tak. A ty taky. Já na druhou, prosím vás. Já mám tady bolák.
Pane, mně se to rozeplo. Co s tím děláš, uličníku? No nic. Nepovídej. Obě koule jsou po generálce. Ukaž nohu. Víš, čeho mám, Honzo, největší strach? Aby ty hřečky nenechali umřít hlady. Takový tyrani jsou schopní všeho. Víš co? Já ti to přečtu. Dnes jsme poznali, jak dobyvatelé a vynálezci musí trpět. Jsme tady už přes 1 hodinu a vůbec nám nedali najíst. Ale mají to marný. Nedostanou z nás ani slovo. Víš co? Asi běž tam. Pravda vítězí. Tak co je? Je se to zase udělalo. To si s tím nemohl počkat do rána? Zvněte si. Tak blbý vězně jsem tady ještě neměl. Pane, nenadávejte mu. Když já jí mám a on ne, ono mu je to líto. Tak to bylo dnes naposled. Děkuji. Prosím. Pane, prosím vás, nemohl byste jim tam říct, ať to tam vedle zarazej? Oni tam hrajou jak praštěný a my pak nemůžem spát. Ježišmarja, zapomněl vypnout oblvovadlo. Kvůli vám, zločinci! Ani světlo nám nedopřeje. Konečně noční klid. No tam stojí. Ukáž. Houby stojí, visí. A zapomněl zamknout. Podívej. 6 lomků a 6 lomků, to je 12 lomků a 3 lomky, to je 15 lomků. 3 krát 5 je 15. A 1 je 16. A 3. 16 a 3. 19. Co je? Co se děje? Pane, prosím vás, mohl byste nám před popravou splnit poslední přání? Jaký? Vyfotit. Vaše fotografie máme v archivu. Dělali jsme je už při zatče. Ale my bychom chtěli v tomhle dresu našim na památku. Prosím vás. Vidíš, že nemám čas. Vy se ještě učíte? My jsme mysleli, že stačí jenom umět bezvadně střílet, zatýkat a tak. A znát dopravní značky. To si o nás myslí každý hlupák. A my si zatím po nocích zvyšujeme kvalifikaci. Víte, co je předepsaný pro tyhle frčky? Co?
tohle. Jo, takový je to. My bychom vám třeba pomohli, kdybyste chtěl. My jsme matice dobrý. No, moc na to nevypadáte. Chcete se přesvědčit? Myslete si číslo. Teď. To nesmíte říkat. Stačí myslet, víte? Myslet? Provedu. Vy jste dobrý chlapi. Jen nekřičte, ať nás nikdo neuslyší. Tak tady to všechno já už vypočítal. A podívej, tady ten příklad 9a. Kde? Ten mi dělá starosti. Tady se není. Teď je to raketovka. Raketovka, ne raketovka. Jestli mě neřekne, kde se to odjistí, střelím. Proboha, mám ženu a děti. Měl ten chlap zase jednou štěstí. Nemít ženu a děti, tak jsem mu odprásk. Au, kopři. Neboj se, mámo, na mužce. To mají svinčík. Jako všude. Shiva.
jsem prachárna. Jak se mu plácá? Vidíš, dodržela slovo a čeká. Teď už mi to doprví dáš, jo? Počkej, neblázni. To neblázni, to nesplní. Dej to sem, nebo tě. Dej to sem, já si připelu sám. Ty to neumí. To neumí. Tak, co teď? Mám, já to tam dávám, ale nejde to. Tak to drž, dělej něco. Že jsme měli zase jednou v životě štěstí. Jaký? Že jsme vyskočili dřív, než to řachlo. Nehrej si, ať nám to neuletí. Pane, prosím vás, kolik je hodin? 7:30. Ježišmarja! Bez
tom je? Ona nám asi něco píše. Mastar kluci, nepřišli jste bohužel včas a já musím dodržovat letový řád. Tak vám aspoň posílám text té písničce, kterou vám složil můj známý Automat Sonor. Snad někdy nashledanou. Vaše Uranie. Já pozvání mám pro vás do ráje fantazie. Ta země leží tamhle a mimo galaxie. Tam není žádných hranic, tam není žádná zóna, tam můžete i vy potkat, tam můžete i vy potkat i pana Edisona. 5 neděl v balóně, neponorce dle přání, tam všechno splní se. Na